Jak říká kazatel, nic nového pod sluncem. A naši předci to také přežili. Pokud tedy zrovna nepoužívali parfém Acqua Tofana, který byl tak populární ve středověku v italských panovnických rodech. Tuhle historii si poslechněte, bude vás bavit a možná přestanete na sebe cákat parfumerii kolínskou jenom proto, že je zadarmo. V 17. století v Itálii žila dáma jménem Giulia Tofana. To je Giulia Tofana. No, dnes by možná byla prototypem úspěšné ženy. Ona obchodovala a vyráběla parfémy více než 50 let. Dnes, podle dnešních měřítek, by možná plnila stránky časopisu v rubrikách úspěšné ženy. Ale tehdy to její podnikání zrovna slavně nedopadlo. Milou Julii totiž popravili. No, oni nepopravili, protože by ty parfémy nějak smrděly nebo nějak jinak se lidem nelíbily. Oni totiž nesmrděli, oni ani nevoněli, oni neměli žádnou chuť ani žádnou barvu. Ale zase byl to nejlepší jed, který se za peníze dal koupit. A o zákazníky milá Giulia nouzi zrovna neměla. Stály tam zástupy třeba žen, které se chtěly zbavit svých nevěrných mužů. A že jich za ty léta bylo přes 600. Kdyby vás to napadlo opakovat, tak to moc nedoporučuji. Oni ty popravy zrovna nic hezkého nejsou. Traviči ale byli tehdy velmi ceněný. Ono otrávit člověka není nic moc jednoduchého. Máme v sobě nějaký detektor na jedy, nebo jak to nazvat. Vezměme si takového novorozence. Když mu dáte do pusy něco kyselého, svraští obličej a snaží se to vyplivnout a zbavit se toho. To nám zůstává. Znechucení je jedna ze základních lidských emocí. Psychologové říkají, že je na ní jedna věc zvláštní, neobvyklá. A to je, že je velmi jednoduché ji vyvolat. Tak si to zkusíme. Jsme politický pořád, zkusíme si to takto. No, pan Paroubek, pan Kalousek. No, jestli pořád nic, tak jste mimořádně tolerantní, pan Sobotka. No, celý ten příběh vyprávím proto, že znechucení ve skutečnosti ovlivňuje naše emoce, naše morální hodnoty a možná i hluboce zakořeněné politické intuice. Jinými slovy, když se díváme na politika, může se nám stát, že se šklebíme jako zmiňovaný novorozenec. A od toho jsou tu političtí marketéři. To jsou lidé, kteří se nám snaží vykreslit ty politiky tak, aby se nám líbily, aby nám trochu chutnali, aby nebyli tak kyselí. Možná tady najdu jeden obrázek takové ikony politického marketingu. Pan Prchal, to je ten pán, kterého líbá Andrej Babiš na čelo za jeho věrné služby. Takový pan Prchal, to je možná taková Giulia Tofana dnešní doby. Já na to mám ale jednu jedinou radu. Musíme s politiky mluvit, musíme se jich ptát, abychom zjistili, jací jsou. Mým dnešním hostem je Tomio Okamura. Dobrý večer, pane předsedo. Dobrý večer. Tady uklidím pana Prchala a Giulii Tofanu. Pane předsedo, je vidět, že řady příznivců prořídly, může za to nepochybně počasí a nízké teploty, ale přesto poprvé tady možná bez transparentů SPD. No tak on ten důvod je jiný, protože dovolte mi, abych poděkoval za pozvání do vaší televize, nicméně přišlo až včera večer. To znamená, naši lidé by samozřejmě velice rádi přišli a v vojném počtu, nicméně my jsme je ani už neoslovovali, protože je to tak narychlo a jsou v zaměstnání a se svými rodinami, že tentokrát tady nejsou, nicméně jsou tady jiní, takže já jim také děkuji, že jsou tady. Už jenom pár nejvěrnějších. Upřímně řečeno, mě to nevadí, víte, ona nás za to popotahuje pořád Rada pro rozhlasové televizní vysílání, že vás prý zveme moc
často a že tady jsou ty transparenty, tak aspoň se ta rada možná uklidní. Ale pojďme k otázkám. Já jsem na začátku mluvil o znechucení. O znechucení politikou. Máte taky podobný pocit, že lidé jsou znechucení, naštvaní? Tak určitě ten pocit mám. A právě to je, myslím, taky ten důvod, proč nás v těch volbách volilo více než 500 000 lidí, protože jsme přišli s těmi návrhy na změnu směrem k přímé demokracii, právě aby ty dosavadní elity, ty dosavadní stranické oligarchie, které jsou úplně odloučeny od těch potřeb lidí a v podstatě oslovují jenom těsně před volbami, tak aby se ta politika dostala k lidem blíž, protože je špatné být politikou znechucen. A to je ale právě ten cíl těch dosavadních politických stran. Já mám pocit, že lidi politika baví, že to není pravda, že by je nezajímala. Oni s tím jenom jsou nespokojeni. My přesně, to vidíme na sledovanosti politických pořadů. Ta sledovanost je dobrá. Lidi politika přesně baví. Si to někteří nadávají, někteří chválí. Ano, ano, máte úplnou pravdu. A já si myslím, že právě cílem těch dosavadních politických elit je tu politiku lidem nepřiblížit, protože těm dosavadním velkým stranám doslova vyhovuje, když je nízká volební účast, protože oni mají hodně členů, který mají ukotvený i na těch úřadech s rodinami a podobně, a oni se tam dostanou vždycky. Čím vyšší je volební účast, tím by se zúčastnilo více lidí a tím by samozřejmě ty tradiční strany měly problém. Ale omluvte mi ještě jednu věc, proč mě třeba taky lidé často říkají, nás politika nezajímá. A zároveň třeba mají v ruce kelímek s pivem a říkají, no to pivo je drahý, a já jim vždycky s úsměvem vysvětlím, no a v okamžiku, jak si postižujete na cenu piva, tak to je tím, že platíte 21% DPH. A to už je politika. Já jsem četl ve výzkumu CVVM, že 42% lidí uvádí, že se o politiku zajímají, ale jenom 6%, že se o ní zajímají velmi. Tak nevím. V těchto průzkumech to bývá tak, že lidé odpovídají, jak by si myslí, že by se odpovídat spíše mělo, než jak se ve skutečnosti chovají. Já s vámi souhlasím v tom, že právě i naším cílem jako SPD je, abychom zvýšili zájem lidí o politiku. Protože i to, že je třeba něco drahé, tak to DPH vlastně určují politici ve sněmovně. To znamená, pak, že se občané nebudou zajímat o politiku, tak v podstatě se přestávají zajímat i o své vlastní životy, o to, cokoliv stojí. A přeci občané by na to měli mít co největší vliv. Víte, co je zajímavé, že ženy se podle těch průzkumů zajímají o politiku úplně stejně jako muži. Takže to klišé, že politika je záležitost mužů a ta domácnost a nákupy a takovéhle věci jsou záležitost žen, už dávno neplatí. A to je dobře, že se zajímají. Já mám ženy rád a čím víc se budou zajímat o veřejné dění. Známe. Ale to tak to tak ale to stále, kdo ví, rád, kdo ví, jak dlouho to bude platit, protože v některých zařízeních jak si ženy nejsou. David Rád, bývalý středočeský hejtman, včera napsal na nějaký svůj blog, myslím na serveru aktuálně.cz nebo někde, že prý vás brzo zavřou. Víte, proč to říkal? Mě to říkají i občané na ulicích. Nevím, proč to říkal David Rád, já ho nějak blíže neznám, ale protože on tam psal, já jsem si to přečetl, on tam psal, že na každého se dá něco vytáhnout, takže prý lidi štvete a že na vás určitě někdo něco vytáhne. To psal David Rád, to neříkám já. Prosím vás, i mě to lidé říkají a říkají, že mají o mě obavy, protože například včera jsem opět podepsal řízení vyšetřovací komise proti OKD pro vyšetření vytunelování OKD. A to víte, to proběhlo médii včera, to mě zajímá. A to víte, stalo se už někdy, že nějaká komise něco vyšetřila, nebo to vždycky zřídili si předsedu, dostal služební oktávku a pak to tak jako... Já vám to vysvětlím. My o žádného předsedu komise neusilujeme, ale já jsem chtěl říct, já jsem podal už před třemi lety v této věci v kauze OKD trestní oznámení i na premiéra Bohuslava Sobotku. My jsme opakovaně to medializovali tu kauzu. Psal jsem o tom články, dával jsem podněty, ale všechno bylo odloženo, založeno, trestní oznámení také odloženo. Takže bohužel nám jako v SPD už nezbývá jiná varianta, než iniciovat vyšetřovací komisi, kterou jsme iniciovali s jinými poslanci už i v minulém volebním období. Takže to není poprvé. A teďka v současném období jsme se domluvili s jinými politickými stranami. A co ta vyšetřovací komise konkrétně bude hledat? Odpovědnost politickou, nebo jestli znalec nějaký udělal chybu? Nebo co tam bude hledat? Tak já si myslím, že je potřeba využít všechny prostředky k tomu, aby jsme pojmenovali... Soud běží, ten je s těmi znalci a s těmi lidmi. No vidíte, a nakonec jsou v tom soudu, v rámci toho soudu obviněné jenom malé ryby, soudní znalci, ale ten, který tu privatizaci podepsal, což byl premiér Sobotka, a ten hlavní člověk, který se na tom tunelování podílel, což byl Zdeněk Bakala, který je mimochodem majitelem Hospodářských novin, aktuálně.cz, DVTV, časopisu Respekt, který mě neustále
špiní. Neustále mě jeho média špiní z toho důvodu, že bojují za vyšetření OKD. A to prostě je česká realita. Proto na tu vaši otázku, jestli mě můžou zavřít, jestli na mě můžou někoho poštvat. Já říkám, dobře, že ano, a prosím občany o podporu, a abychom to mohli tyto a podobné kauzy vyšetřit. Když někoho zavřou, tak ho nejdřív musí obvinit a najít na ní něco a musí proběhnout soud, ale pokud by mě z takové se zatím nestalo, tak. No, já doufám, že ne. Tak to se nebude tak hrozné. Ale já zase můžu slíbit občanům, že vždycky budu říkat své názory podle toho, jak si myslím, a ne podle toho, jak si přeje třeba Česká televize nebo další, anebo Bakalova média. No tak oni, ta Česká televize s těmi Bakalovými médii tvoří takové zvláštní souručenství, ale no, když jste v televizi, Barrandov, my vám tady v něčem bránit. No, oni otevřeně spolupracují a já už jsem to kritizoval, i v České televizi, kde jsem tam byl tuhle přímém přenosu. Proč jsou neustále komentátoři v České televizi z Bakalových médií? Jako, jestli má Bakala peníze na placení svých novinářů, tak ať radši vrátí peníze do OKD postižením horníků. Ale oni jsou jenom prostě jednoduše přesvědčeni, že vědí, co je pro lidi dobré. No, tak asi to vědí. No, je to dlouhodobý problém. Vy jste zmínil pana Sobotku. Vláda podala demisi, je nový designovaný premiér. Pojďte v takových těch klíčových věcech, kterým se vláda věnovala, i vystavit takové vysvědčení nebo známku. Školství. To je to, co lidi zajímá. Co si myslíte o tom, co udělala vláda ve školské problematice? Tak říkal jste krátce, takže jenom v jedné, ve dvou větách. Vláda zavedla inkluzi. My jsme byli proti inkluzi ve školství. Naše speciální školství fungovalo krásně, záviděl nám ho celý svět. Nyní v podstatě dochází k degradaci školství. Nepomáhá to ani zdravotně postiženým dětem, ani talentovaným dětem, které tím pádem jsou v rámci té třídy limitovány. Máte nějaké signály, co by nová vláda, protože pokud vím, ministrem školství bude pan Plaga, který doposud dělal na ministerstvu náměstka, takže ta kontinuita upřímně řečeno, já pana Plagu vůbec neznám, ale za mě, kdybychom u toho mohli být za SPD, jakože nejsme zatím, tak my bychom zrušili inkluzi, my bychom ty peníze přeskupili úplně jinam, třeba na zvýšení platů pedagogických i nepedagogických pracovníků ve školství, protože platy učitelů jsou ostudné, ale my nepotřebujeme inkluzi. Dále tato vláda způsobila neuvěřitelné bujení takzvaných neziskových organizací ve školství, které tam propagují různé multikulturní programy, propagují tam různé programy o islámu a tak dále. Jestli je prostor na multikulturní programy, tak zaveďme hodiny vlastenectví. To je náš návod, a to my tak chceme. Tak snad nebude problém s Popelkou. Chceme taky sjednotit maturity. Je to velký problém, protože tady není jednotný standard. Chceme zavést znova školní osnovy. To znamená, tato vláda zklamala na všech frontách ve školství a úroveň českých školáků klesá, což vyplývá i z mezinárodních prestižních srovnání. Vzdělání jako součást. Tak, se ptal doprava. Doprava. No tak doprava, vidíte, protože jestli se za období vlády postavili pouze 3 kilometry dálnic, tak já to jsem je četl 30, ale stejně to není úplně nějak zázračné číslo. Tak je to prostě číslo. Úplná ostuda. Je to. Akorát ten pan ministr tam bude pokračovat. On tam zůstává. Je to dobrá kvalifikace? No tak já myslím, že ten výsledek práce, kdy se ty dálnice v podstatě nedostavují, ale jsou nějaké rozestavené, respektive opravované, tak to vidíme sami, že to prostě nefunguje. Podívejme se také, jakým způsobem jsou, jaký je stav silnic druhé a třetí třídy. Já vím, že to nespadá pod stát, že pod stát spadají jen dálnice a první třída, ale tu koncepci, abychom opravili i silnice druhé a třetí třídy, například přesunutí nákladní dopravy, například na železnici, zavedení satelitního mýtného, tak aby ty nákladňáky nemohly jezdit po silnici druhé a třetí třídy, nebo aby to bylo spoplatněno, abychom měli na ty opravy peníze. Já nejsem odborník na dopravu, ale jako laik přeci teď jsem vám tady vyjmenoval několik zásadních bodů, jo, které každý občan vidí každý den, když jezdí po silnici. Oni to mi to chtějí rozšířit, ale vláda neudělala vůbec nic. Že oni to chtějí rozšířit, pokud vím, akorát zase protestují ty místní dopravci, že to. Ale měli na to 4 roky. Dopadne na ně a zdraží to služby v těch místech. No. Ne, no tak já si myslím, že to mýtné je potřeba zavést mýtné, ale my prosazujeme satelitní mýtné, ne ty mýtné brány, to je zastaralé. A hlavně, jako zavedení mýtných brán na všechny silnice druhé a třetí třídy, to by opravdu stálo hodně peněz. To satelitní mýtné je samozřejmě mnohem lepší. Je také potřeba pokusit se přesnout nákladní dopravu na železnici. Třeba i přesunutí nákladní dopravy na železnici, což je taky mnoha západních zemí. Aby jsme se tady úplně nezadrhli. Čerpání fondů z Evropské unie, pane Okamuro.
No tak jak hodnotíte vládu? Protože samozřejmě já předpokládám, že vy protestujete proti tomu, že ty fondy jsou špatně, no ale když už tam do té Evropské unie platíme, no tak bychom měli také čerpat. Jak hodnotíte stav čerpání evropských fondů? No to je zásadní věc. Tak podívejte se, to čerpání vlády, to čerpání fondů je v podstatě od počátku špatně nastavené, protože my jsme... Ale bez toho teď existovat nemůžeme. Podívejte se, my jsme jako systémově, já vím, že to není přímo odpověď na vaši otázku, já na ní hnedka dopovím. My jako SPD nesouhlasíme vůbec s dotacemi. Je to pokřivené... To jsem očekával, proto jsem řekl, ale... Je to pokřivený systém, který zvýhodňuje třeba některé firmy proti jiným, které mají konkurenční výhodu. Lepší je si nechat ty peníze tady a rozdělit si je podle svého. A já vám řeknu, co jsou to evropské dotace. Vyhlásí z Bruselu dotační programy na cyklostezky, které na nějaké lavičky v parku. A když se zeptáte jakékoliv starosty města obce, zdali prioritou byla cyklostezka, řekne, ne, kdyby jsme ty peníze dostali přímo z rozpočtu, tak by byla prioritou mateřská škola. Cyklostezek, my jsme tady mívali v loni, jsme tam měli pořád takhle si tu žijeme. Kde jedna cyklostezka, já už přesně nevím, kde to bylo, někde na Praze 9, tak jsme byli světovým rekordmanem. Bylo to nejdražší cyklostezka na světě, na to můžeme pyšnit. No, samozřejmě, ale když se ptáte těch, je to hrozný, když se ptáte těch měst a obcí, tak oni vám řeknou, že kdyby ty peníze dostali, tak by radši udělali mateřskou školu, zrekonstruovaní jídelnu, kanalizaci, chodník, ale ta Evropská unie nám to nedovolí, využít to na věci, které potřebujeme. A to a také ten stav čerpání evropských fondů považujete za dobrý, slušný? No tak za této vlády se podle mých informací o něco zlepšil, nicméně já na tu problematiku nejsem úplně odborník, ale jak já říkám, my se během velice krátké doby už staneme plácem. Jo, a já si myslím, že vůbec jako ten systém těch dotací v Evropské unii je potřeba zásadně změnit. No, tak aby jsme to měli čerpat. Když už tam musíme platit, abychom měli čerpat. A no když, právě ta komplikovanost... Známka z matematiky. Jak byste ohodnotil kroky předsedy vlády z matematiky? Do jaké míry si uměl spočítat důsledky svých činů? Samozřejmě mluvím o vyhazovu Andreje Babiše z vlády. Nebylo to to, co mu zlomilo vás? No tak, i celé ČSSD? Tak já si myslím, že hlavně ČSSD zlomilo vás to, nejenom, že Sobotka je absolutně neschopný diletant, což myslím, že viděli úplně všichni. Je to arrogantní člověk, který se odmítal s námi bavit i v poslanecké sněmovně, prostě námi všemi opovrhoval. A já jsem chtěl jenom říci, že sociální demokracie hlavně úplně zradila a obelhala voliče. Vzpomeňte, že oni před 4 roky slibovali jako hlavní bod svého programu, že vyřeší problém církevních restitucí. Vykašali se na to vteřinu po volbách. Je to strana, ale stejné je i ODS, i TOP 09, které nesplnili žádný slib, který by dali, tak nesplnili. Nechme už tu vládu, která by byla... Tak vy jste se na to ptal, takže já určitě, jsem to vyhodnotil. Já bych si s vámi povídal dlouho, akorát nás čas tlačí, takže vás trošku tlačí odpověď. No a my máme to řešení, protože kdyby tady byla třeba přímá volba a odvolatelnost politiků, to víte, že by ty politici jednali odpovědněji, kdyby to měli jako v zaměstnání, že by měli výpovědní lhůtu. Vůbec by se nemohlo stát, že by pan Sobotka tady začal přijímat migranty na základě kvót, přestože to lidi nechtějí. On ještě poslední chvíli na posledním zasedání vlády předložil analýzu, že máme co nejrychleji přijmout euro. Přitom většina občanů je proti euro, včetně nás. Když jsme u těch úřadů, já jsem slyšel, že díky služebnímu zákonu teď budeme mít problém se zbavit těch lidí, kteří na těch úřadech jsou, včetně třeba šéfa poradců pana Špidly a tak já nevím, třeba tedy jak pan Babiš bude pracovat s panem Špidlou, když mu tam zbyde, ale prý se to s tím nedá nic dělat. No víte, oni si totiž, řekl bych, nakakali do vlastního hnízda. Prý se s tím protože nedá nic dělat, tak pana Špidlu asi budou muset přendat na místo uklízečky, já nevím, co s ním budou dělat. Pane řediteli, ono totiž, my jsme byli jediná strana, já se svými poslanci, kteří hlasovali proti služebnímu zákonu. Já jsem to před těmi 4 lety říkal ve sněmovně, že to je zákon, kde se zabetonuje státní správa nějakými politickými nominanty a dalšími lidmi. A teď 3 roky poslouchám ve sněmovně. To vypadá tak, že ty lidi, které nebudou moc vyhodit, budou muset někam odsunout a přibrat další. A až přijde a další. Stojí to draho. Ano, no, přesně, samozřejmě, až přijde další přesně, vláda, tak zase budou muset to, přibrat další. A je další, to mnohem no? dražší. Mně je to mnohem dražší. Já už začínám totiž možná rozumět, jak vždycky bylo, že jak se říkalo, že hlavní problém Řecka je množství státních úředníků, oni to nějak vysvětlovali, tak zdá se, že tam možná budeme postupovat. No, určitě tak ono v Řecku to mělo trošku jiný cíl. Tehdejší, tam na počet státních úředníků, zdá se, že příští rok bude muset počet státních úředníků, aspoň podle předloženého zákona o státním rozpočtu, bude stoupat. Přesně, to znamená, já znova zdůrazňuji, my jsme byli jako jediný proti. Teďka všichni si na to stěžují, že je ten zákon špatný. A znova to svědčí o tom, jak ani hnutí ANO, ani ČSSD a další strany nemají tu vizi. Oni vůbec neví, pro co hlasují.
prohlasovali, byl to jejich zákon. Já jsem na to veřejně v projevu upozorňoval i ve sněmovně před těmi třemi a půl lety a došlo na moje slova. Je to zabetonovaný v podstatě a ta úroveň státní správy klesá a finanční náklady stoupají. To je opravdu velký problém. Pane Okamuro, já jsem pověstný tím, že si vždycky připravím tabuli a magnetkama si na ní lepím obrázky a něco si k ním píšu. To byste viděl, když v jiném našem pořadu, teď v úterý byl Jiří Ovčáček, co se na internetu strhlo za poprask okolo mé tabule. Na to jsem pyšný, tak doufám, že se strhne i dneska. Aha. Já jsem si připravil 6 obrázků, 6 lidí. 5 z nich v té vládě pokračuje. Jeden z nich nepokračuje. Já bych vás poprosil vystavit známku jako ve škole těm lidem, kteří ve vládě pokračovat budou, které už známe, protože předpokládám vyjadřovat se o ministerských schopnostech lidí, kteří ve vládě budou, ale je neznáme, by asi nebylo úplně fér. První je pan Sobotka. Jaké byste mu vystavili známku? Já bych to asi vzal tak, že to v pár větách porovnám s tím, co prosazuje SPD a řeknu, jestli oni to plní. Takže pan Sobotka sliboval důstojné důchody, vyřešení církevní restitucí, sliboval, tuším, že vyřeší exekutory a tak dále. Nesplnil nic. Jo, ale já se dostanu k dalším bodům. To je 5. To je prostě bod 5. Čistá 5. Chce přijímat euro proti vůli lidí, přijímal migranty celou dobu, i mimo kvóty, takže to je 5. Andrej Babiš, pan Babiš minister financí. Sliboval úsporný stát. Naopak, počet úředníků narostl, byrokracie narostla neuvěřitelným způsobem i vůči živnostníkům. A samozřejmě sliboval vyrovnaný rozpočet. Vzpomeňte na to. Ne, stát neustále má deficitní rozpočet, stát se neustále zadlužuje. Mimo jiné, takže opět... Jak hodnotíte dvě věci? Ten předložený návrh státního rozpočtu, 50 miliardový schodek a opozice kritizuje, že je tam nízká míra investic. Je to nutné v době, kdy naše ekonomika je na vrcholu? No tak ty investice jsou důležité, protože všichni přeci ekonomicky víme, že ekonomika stoupá, ale už se pomalu blížíme k bodu, že kdy zase bude klesat. To znamená, je potřeba ty investice realizovat. Na ty investice je tuším jenom 53 miliard korun, což je nějaké spolu s penězi z Evropské unie, to tuším 114 miliard. To znamená, když se podíváme na ty české investice, tak je to necelé 4% z rozpočtu a to je přeci málo. Když se zavádělo EET, slibovalo se, že dopad na rozpočet pozitivní bude 18 miliard. Teď podle posledních analýz, co jsem četl, jsou 4 miliardy. Přesně. Nastupující ministryně financí, paní Schillerová, říká, že nebyly zavedeny ještě všechny fáze a že je to v rozběhu a tak dále, že se k tomu dostaneme. EET. Je ten výsledek po roce fungování uspokojivý? Samozřejmě není. My jsme hlasovali proti EET. Já jsem říkal, že pro živnostníky chceme paušální daň. Stejně jako je to v Německu například. My jako SPD chceme ne nějaké Okamurovy výmysly. My chceme v těch nejvyspělejších zemí, aby jsme se učili. To znamená, on, Andrej Babiš, přidusil živnostníky, nefunguje to s daňovým výběrem, jak tvrdil. A my jsme to od začátku říkali. A teď už Andrej Babiš přejal náš bod programu a sám říká, že chce také daňový paušál pro malé živnostníky. A my jsme mu to říkali od začátku. Já jsem mu to před dvěma rokama říkali ve sněmovně. To znamená, je to prostě velký omyl. Jinak mi dovolte říct, oba dva slibovali důstojné důchody, podporu mladých rodin s dětmi, podporu zdravotně postižených. My to všichni jako SPD jsme to od počátku navrhovali a prosazovali. Oni vůbec to neprosadili. Důchody jsou žalostné, podpora zdravotně postižených je otřesná. Na příští rok se má přidat 500 korun. To je dost? Je to dost? Prosím vás, za A to není dost a oni zase oba dva začali dělat to, co všechny ostatní dosavadní vlády. Za ty 4 roky nepřidali de facto nic. Dobře, a těsně před volbami přidají. A ještě jednu věc, slíbovali řešit exekutory, to je tady pan ministr Pelikán. Němu dojdem. Bohužel 5? Protože z toho, co slibovali, reálně si řekněme, že se o životy občanů nezvýšily. Já když se ptám jakéhokoliv důchodce, tak řekne, že mu každý měsíc bývá v peněžence stejně, jako tomu bylo za Kalouska. A to je realita. Každý z diváků podívá do peněženky. Je pravda, že průměrný důchod nedosahuje výše minimální mzdy. A to musíme říci, že velká část důchodu nedosahuje toho průměru. Přesně. A my v SPD navrhujeme, abychom zavedli minimální důstojný důchod a ten, aby byl pevně svázán s výší minimální mzdy, protože za těch 8 až 10 tisíc... Měl by tedy dosahovat aspoň minimální mzdy. No aspoň těch 12 200 korun od ledna, protože za těch 8 až 10 tisíce nedá prostě vyžít. A u zdravotně postižených je to ještě horší často. Pan Ťok. Tak tady se podívejme, ten měl na starosti dopravu. Ten bude pokračovat na ministerstvu dopravy. Dopravu, investice do dopravy. Jak jsem říkal, dálnice se nedostavěly, hnutí ANO na to mělo 4 roky a vidíme, že se dálnice
dálnic nedostavují, i silnice jsou v žalostném stavu. Já si myslím, že opravdu ta práce je velmi špatně odvedena. Oni se vždycky ohání tím, kolik se investuje, ale my jako občané to přeci nevidíme. Já bych dal taky 5. 5. No tak teda zatím jste poměrně přísnej. No protože neplní svůj program. Protože a teďka... Tak co ten exekutor, tedy tak, minister spravedlnosti? Tak tady to zkrátím. Pan Pelikán, on má v gesci za prvé soudnictví, vězeňství a například problém exekucí. Takže exekucem vůbec nezlepšil situaci. My v SPD navrhujeme zásadní pomoc občanům v dluhových pastích. Chceme ze státní exekutorů. On nenavrhl ani jakoukoliv alternativní systémové zásadní řešení, který by ten stav prostě zlepšilo. Jsou tam nějaké dílčí návrhy, které nějakým způsobem se snažil prosazovat, ale systém zlepšen není. Soudnictví nefunguje. Lidé čekají až 10 let na soudy. Soudci si dělají v podstatě, co chtějí při stejných důkazech. To není tak jednoduché. Soudnictví. U nás jsou soudci jmenováni na doživotí. No, a to my chceme například, a to my v SPD chceme. Soudnictví, no. Justice je samozřejmě od výkonné moci, od ministerstva oddělena. Ale ty zákony určuje parlament. To znamená, situaci v soudnictví řeší v zásadě pouze legislativními přesně, změnami. Ale od toho je parlament a pan... Abychom do soudnictví zasahovali z ministerstva spravedlnosti. Je to představitel nejsilnější strany. My například navrhujeme, aby soudci měli časově omezený mandát. Já jsem chtěl slyšet, jaksi jasné stanovisko ale oni případnému zasahování ministerstva spravedlnosti do soudnictví. Ne, zasahování do soudnictví. No. My odmítáme, se týče do toho rozhodování soudců, ať jsou nezávislí, ale my prosazujeme, aby měli soudci přímo hmotnou odpovědnost a aby měli časově omezený mandát, který by museli pravidelně obhajovat. Vy se tady rozčilujete nad věcmi věcmi. Já bych se rozčil spolehlivě, kdybyste řekl, že soudci mají být ovlivňováni ministerstvem spravedlnosti. To by se mi nelíbilo. Ne, to já jsem v žádném případě neřekl. A já jsem řekl, že tady ministr Pelikán za ANO nenavrhl žádnou systémovou změnu, která by zlepšila výkonnost a kvalitu soudnictví v České republice, s kterou jsou občané ale vrcholně nespokojení. Já vám říkám naše návrhy. On je ani navrhl a nenavrhl vůbec nic ani podobného, ani systému, takže to je taky pět. Řekl, věznice jsou přeplněné, takové ty elektronické náramky pro alternativní tresty, také to nedotáhlo. Paní Šlechtová. No tak, paní Šlechtová, tady se můžu vyjádřit přímo, měla na starosti cestovní ruch. Ministerstvo pro místní rozvoj, byla ministryní pro místní rozvoj a mediálně i ostatními politiky poměrně pozitivně hodnocena, nyní bude ministryní obrany. Tak, podívejte se, já to můžu hodnotit, protože pod ministerstvou... Vystavme jí vysvědčení nebo vydejte známku za její činnost na ministerstvu pro místní rozvoj, nikoliv na ministerstvo obrany, protože jasně, tam to jasně. Samozřejmě paní ministryni bych malinko zlepšil známku, tý bych dal známku mezi 3-4, protože je pravda, že dobře. Snaha o komunikaci u paní ministryně určitá je a byla, ale měla na starosti například cestovní ruch a například zákon o cestovním ruchu vůbec ani za ty léta, co ale tam byla, neprosadila. Ale oni to nějak chtějí dát teď na ministerstvo kultury, jak se na to... No ne, tady byla snaha určitý zákon o cestovním ruchu. No. Já vám jenom říkám, že to vláda slibovala, já nebudu zatěžovat detaily, ale faktem je, že to slibovala, že to dobře. Přijmou, ani to se nepovedlo. Pojďme dokončit vysvědčení, ať můžeme jít dalším tématům. Pan Stropnický. No tak... Ministr obrany, to znamená hodnoťme ho na ministerstvu obrany. Jak uspěje na ministerstvu zahraničních věcí, to nevím. Tak já myslím, že tady je to selhání teda absolutně evidentní. Ostatně, když herec jde dělat ministra obrany, kde se v tom absolutně nevyzná. To znamená, my zásadně nesouhlasíme s vysíláním českých vojsk někam tisíce kilometrů daleko do Afghánistánu a podobně. Pan ministr... Tady už došlo k takovému zajímavému střetu. Paní ministrině řekla, že si naopak přeje zvýšení počtu našich vojáků v zahraničních misích přes nesouhlas SPD. Tak to přesně řekla. No vidíte, a tady vidíte ty zájmy, kdo koho hájí. My říkáme, že česká armáda by měla mít prioritu hájit území České dobře. Republiky a bránit občany, což není dneska schopná, protože takže kapacita české... Pan ministr Stropnický... A to je přesně ono. Nelíbil. Česká armáda chybí koncepce obrany schopnosti České republiky, chybí záložáci... Ruka, pane Okamuro. Já bych dal 5. Chybí záložáci... V podstatě dneska je česká armáda ve fázi, že dokáže území velikosti Středočeského kraje chránit maximálně po dobu 6 týdnů. Celá armáda.
Ano, to je celá naše armáda, bohužel v takovém žalostném stavu je, aby bychom napravili. Řekl někde jste řekl v minulých dnech, že je naše armáda bojeneschopná, nebo no, protože, tak nějak jste to řekl. No, a jestli k tomu máte nějaké analýzy, nebo čísla, ano, nebo kde jste to ano, vzal? Ano, to byla totiž studie, kterou jsme měli v poslanecké sněmovně, z které vyplynulo, že současně kapacitně a personálně je schopna armáda České republiky bránit pouze území velikosti Českého kraje po dobu 6 týdnů, což je dost tedy žalostné, a my navrhujeme zavést 8-týdenní nepovinný výcvik pro mladou generaci, protože my stejně podle ze zákona, mimochodem i vy máte branou povinnost, my všichni máme branou povinnost, pak, že nás stát povolá. V podstatě stát kvůli neschopnosti takovýchto tak podobných ministrů. Omlouvám se. Stát vlastně kvůli neschopnosti podobných ministrů by posílal občany na smrt, protože nikdo nemá výcvik. Přitom ze zákona už nyní je braná povinnost, že stát má možnost nás v případě krize povolat. To znamená, vojnu jako velitel tankové čety, to by dopadlo strašně, kdybych byl povolán do služby. Ale vidíte, svědčí to o té nekoncepčnosti a o tom, že ta práce není dobře odvedena, protože na jednu stranu je tady zákon, který ukládá brannou povinnost, a my bychom museli narukovat v případě nějaké opravdu vyhrocené nebezpečné situace pro stát, ale nemáme žádný výcvik, který by nás aspoň základně vycvičil. Takže tady na tom vidíte, že vlastně neudělali vůbec nic. Každopádně vidíme, že vysvědčení je pro ty hodnocené tristní, pouze paní ministryně Šlechtová dostala trojku, a to se mi ještě ubrali na mínus. Víte, ale ono by to hodnocení mohlo být. Ale své argumenty jste vysvětlil, kde si to přeberou. Počkejte, já bych chtěl jít. V tom ale není nic osobního. Pojďme zpátky, prosím. Pan Babiš je designovaný premiér. To znamená, v tuto chvíli je premiér. Ten jízdní řád teď bude takový, že zatím vládne vláda pana Sobotky. 13. prosince by měla být jmenována vláda nová a bude tedy plnoprávný premiér. Jak si myslíte, že mu to dlouho vydrží? To, že je premiér. No, tak to uvidíme, záleží. Tam samozřejmě směřuji k tomu, jak je vidíte jeho šance při získání důvěry ve sněmovně. Tak ono to záleží, jak víte, hodně na prezidentovi Zemanovi. Jo, protože on má v rukou i druhý pokus, záleží na něm, no, že tak tam... Tak dobře, tak pojďme, jaké vidíte nejsou šance? Lhuty, že tam nejsou lhuty, to je ten problém. Je nějaká šance, že byste byste pro něj ruku zvedli, že byste vy jako SPD Andreje Babiše podpořili, nebo jeho menšinovou vládu, tak jak ji teď představil? No tak menšinovou vládu my určitě podpora nebudeme s tím, co přišel, protože ta vláda nemá program, který prosazujeme my. Oni ho ani nezapracovali, ani částečně. A my jsme říkali, že jsme ochotni udělat ty programové kompromisy. Hmm. To ne, že ne, ano, ale oni se odmítli bavit s námi, ale jak jsem tak slyšel i s jinými stranami, vůbec o nějakém programu, tak aby tedy zapracovali. Andrej Babiš vysvětluje, že jednobarevná vláda je akceschopná, že není potřeba složitě hledat koaliční kompromisy, že může postupovat rychle a že je to jediná možnost nebo jedna z mála možností, jak mít úspěšnou vládu. To je jeho teorie, ale jak získá důvěru poslanecké sněmovny, to nám nevysvětlil, tak já u jedné z nejsilnějších stran se snažím vysvětlovat, jak by to mohlo být. A to je skutečně pro demokracii velice nebezpečné, tyto výroky, protože přeci to bychom mohli zrušit tedy volby, a to my odmítáme, když strana, která získala 30%, to za ne nadpoloviční většinu, tak vlastně 30% důvěru občanů chce tady ovlivňovat celou Českou republiku. Od toho je ta důvěra. Takže to vylučujete svoji... Nepočkejte. Od toho je ta důvěra, kterou si vláda musí získat v parlamentu, aby získala vlastně důvěru alespoň 51% zastupujících občanů, kteří vzešli z voleb. A pak ta vláda získala legitimitu. Já jsem byl včera v jednom pořadu právě s paní myslí Šlechtovou a ta tam vehementně obhajovala tu vládu bez důvěry, aby tady vlastně celou dobu vládla vláda, která zastupuje 30% občanů, tak to je opravdu za hranicí ústavnosti. A omluvte mi jednu větu. Ono by to nebylo pět, já v tom nemám osobní rovinu, ale oni skutečně nesplnili program, který měli třeba vzpomínat zákon o referendu. Já mám trošku problém v tom, že nikdo z nich o své činnosti ve vládě nemluví. To znamená, my vlastně teď nemáme žádné informace, co bude součástí programového prohlášení, jaké budou body, které chtějí prosazovat a tak dále, nemluví. On mluvil jenom ten... Já jsem zaregistroval totiž jenom, že mluvil pan Adam Vojtěch, ten nastupující ministr zdravotnictví, mimo jiné muž, kterému je něco lehce přes 30 let, což je poměrně pozoruhodný věk na tak těžký rezort, a ten řekl hned v prvním rozhovoru, že
že chce nějak rušit nemocnice, ale to se zase setkalo s poměrně prudkou reakcí. Vás, to se mu to antré moc nepovedlo, že to jo? To je šílené. Ale no. Prosím vás, problém je skutečně v tom. Vzpomeňte, že oni měli v programu jim prohlášení zákon o referendu a nesplnili to. To znamená, nedá se jim věřit. My bychom se rádi vládní odpovědnosti zúčastnili, ale máme proto jasné podmínky, že se musí prosazovat klidně na základě kompromisu náš politický program. A to je přeci důležité. Oni o tom odmítají jednat. To znamená, protože já zase po 4 letech v opozici to znamená, vylučujete. Ale teď jsem zase slyšel v politických kuloárech, že poměrně aktivně údajně Babišovi lidé nebo lidé lobbysté hnutí ANO nahánějí přeběhlíky. Jste si jist, že udržíte váš poslanecký klub v celku? Nějaké zkušenosti s těma úprkama vašich poslanců už máte? No tak vidíte, jaké používají tedy podle vašich informací metody. No to já jsem slyšel, to já samozřejmě nevím, tak, jestli je to tak, pravda. Ale, že? Ale my jsme v pohodě, my SPD... Já kartičku do parlamentu nemám. My jsme v SPD, já jsem si plně přesvědčen, že náš poslanecký klub je pevný a já jsem hlavně také chtěl říct, ono po 4 letech v opozici, kdy jsem byl, tak já vím, že ta vládní účast je důležitá na tom, abychom mohli prosadit program. A tak, to je potřeba si na rovinu říct. A pokud by tedy Andrej Babiš změkl, jste pořád připraven s ním jednat o společné účasti ve vládě? My chceme jednat s každou stranou, která nám pomůže prosazovat náš program. Já nejsem... Jasně, tak už se v tom nebudeme vrtat. Pojďme. Ne, moment, já jsem chtěl říct ještě jednu věc. Zároveň říkám, že platí ta podmínka, že máme problém podporovat vládu, kde by byl trestně obviněný premiér, což nevíme, jak dopadne, protože ten legislativní proces v České republice trvá přibližně 11 měsíců. To znamená, my se budeme účastnit jenom projektů, které jsou třeba... Budete hlasovat pro vydání Andreje Babiše? Tak, my jsme hlasovali už v minulosti pro vydání Andreje Babiše. Teď Andrej Babiš s panem Faltýkem nás o to dokonce požádali veřejně ve sněmovně. No teď už asi žádat nebudou, ne? No tak to si musíme počkat a museli by tím pánem vysvětlit, proč najednou žádat vlastně nechtějí. A co týče nás, my nevidíme v tuto chvíli žádný důvod, proč bychom měli hlasovat jinak než pro vydání. Nicméně já říkám, že se naši dva poslanci, které máme v mandátovém imunitním výboru, nejprve seznámí s tou policejní zprávou. Oni se s ní seznámí v nejbližších dnech, podají nám zprávu. A pak, když tam nebudou nějaké zásadní jiné informace, tak my nemáme samozřejmě jiný důvod to měnit. A v tuto chvíli ani nevidím žádné informace, které by měly naše rozhodnutí měnit. Dobře. Ale znova zdůrazňuju, byť i Andrej Babiš s panem Faltýkem nás to vydání požádali. Můžu mít ještě jeden dotaz verifikaci vašeho stanoviska. Platí pořád, že podpoříte prezidenta Zemana v prezidentské volbě? My jsme to nikdy neřekli. Ne. Já jsem to nikdy neřekl. My jsme řekli, že bychom rádi, aby byl prezidentem kandidát, který splňuje 4 programové body. Prosazuje přímou demokracii, je proti islámu, proti migraci, proti té nezákonné migraci a také je, omlouvám se, to je 4. bod, prosazuje české zájmy, nikoli zájmy Bruselu, Ameriky, Ruska nebo Číny. To je náš program, to je program SPD a takhle si představujeme prezidenta. A samozřejmě rádi bychom podpořili takového prezidenta, který má reálnou šanci na zvolení. A my se teďka budeme mít konferenci. Celostátní konferenci v sobotu o víkendu, a tam o tom rozhodneme. A prezident Zeman tam přijde jako host. Přijde. A že si budete mluvit, povídat. No, obsah svého projevu nám nezdělil, takže já se nechám překvapit. Pokud jim prezident Zeman svoje projevy říká z patra, takže... Nicméně já skutečně předpokládám, že my bychom byli velice neradi, aby se stal prezidentem typ člověka pan Drahoš například, který řekl, že se sice chce nechat v referendu zvolit občany prezidentem, že přímá volba je referendum, ale zároveň už nikdy nepovolí žádné referendum na ostatní témata. To znamená, ten člověk se nechá zvolit a potom opovrhuje hlasy těch stejných občanů a považuje ty občany za povol. To jsou otřesný na... No, tak lidé tomu rozumí velice dobře. Já si dělám legraci, samozřejmě lidé tomu rozumí. Ale pan Drahoš, to jsou ty jako, argumenty odpůrců referenda, že na lidi je to moc složité. Ale počkejte, přímá volba prezidenta je také referendum, takže to těžko je složité. To asi složité není, když ho zvolí, ale bylo by to asi... No, pojďme. Víte, co jsem slyšel, pane Okamuro? Zase jsem něco slyšel. Že vlastně pravým důvodem, proč pan Andrej Babiš si od vás drží distanci, je, že se vás trošku bojí, že mu předostete přes hlavu. No tak to já nevím, to se vás Andrej Babiš to bojí? Se musíte zeptat Andreje Babiše. Já si myslím, že Andrej Babiš je velice tvrdý, nekompromisní hráč. A já se v takovém prostředí pohybuju dlouze, takže já se rozhodně... A bojíte se vy někoho? No tak já se bojím spíš... V politice myslím samozřejmě. No tak v politice ne, protože já jdu za programem, já žádné podpásové antikampaně, já žádná média si neplatím, které by měly štvát proti mně, ale dělají to ostatní. Podívejte se na ty neustále štvavé kampaně proti našemu hnutí. Koho považujete za největšího soupeře? Tak v podstatě asi
nějakou podlost, zášť, lež, přetvářku. Takže protože to jsou vlastnosti a ne konkrétní lidi. No, ono to tak je, ono to je tak, to už se můžou diváci porozhlédnout, protože já jsem ve veřejném prostoru 20 let. Já jdu prostě za programem přímé demokracie, přímé odpovědi vlastenectví, to, že jo, chci tady bezpečnost pro Českou republiku. A opravdu mě zaráží, teď jste to viděli poslední 3 týdny v médiích, jak ty takzvaný sluníčkářský média, to jsou ty kolem tý, to jsou ty Lidovky a Česká televize, Hospodářské noviny, jak vytváří štvavé kampaně proti nám, úplně si vymyslí různé kauzy, obelhávají veřejnost, jenom aby třeba izolovali naše hnutí v poslanecké sněmovně, přestože nás volilo tolik lidí. To jsou doslova fašizující tendence. To jsou neofašisti, novodobí fašisti. Protože když někdo má jiný názor než já, tak já s tím chci diskutovat, ale oni ho ušlapávají, umlčují, občansky ničí. To je jako 30. léta v Německu, to, co tady začínáme zažívat. A pozor na to, musíme skutečně bojovat za demokracii. Já když se koukám na tu tabuli, tak kromě pana Sobotky, všichni dostali příležitost složit reparát, tak já doufám, že příští hodnocení bude trochu lepší. No, bylo by to pro budoucnost České republiky určitě dobré, ale obávám se, že to tak nebude. Když nás předušila reklama, bavili jsme se o vašich kauzách, které média teď jaksi propírají, věnují se jim. Jednou z těch kauz je kauza pana Staníka, který byl asistentem poslance a v poslanecké restauraci měl říkat rasistické nadávky a výhrůžky a prý měl být opilý přitom. Jak to bylo? A začala to dokonce šetřit policie. To znamená, co budete dělat, pokud policie dospěje k názoru, že se tam něco závadného stalo? No, tak šetří to policie, protože tam bylo podáno trestní oznámení, ne protože to pan Staník udělal, to přeci všichni víme. Policie může šetřit cokoliv a trestní oznámení může podat taky kdokoliv. Ale zajímavé je, pan Staník to podle mých informací a potvrzení mi to vůbec neřekl. A paní ministryně Marksová Tominová, která propadla ve volbách a byla frustrovaná a která je pravidelnou návštěvnicí tohoto sněmovního baru až do nočních hodin a popíjí tam víno, tak červené nebo bílé? Tak prý bílé, ale poté, co to řekla, potom na přímý dotaz Českého rozhlasu, poté, co já jsem to dementoval v televizi, tak řekla, že to vlastně neslyšela. Takže ona se pak přiznala, že to vlastně neslyšela. Takže to a jediný, kdo to slyšel, je pučista, bývalý exposlanec Černoch. A dokonce prý i tam byl ještě jeden exposlanec Lang a ten řekl, že si vlastně nepamatuje. To znamená, byla to opět, je to podle mého názoru pouze mediální kauza, která má cílem poškodit naše hnutí. No, protože takže jsme to úspěšní. Upíráte, že se to tam ale, stalo. Mám ještě jednu věc, která se tady hojně probírala. Pan Koten, který se stal předsedou bezpečnostního výboru, pan Babiš tady minule glosoval, ten se vám moc nepovedl. Myslel tím vás. Co o něm, jaké je jeho kvalifikace? Já jsem si našel na jeho facebookových stránkách na internetu, že třeba je velmi vášnivým zastáncem konspiračních teorií. Našel jsem zejména to, že bojuje proti mikrovlnným troubám. No. Že škodí zdraví. Škodí mikrovlnné trouby? No tak zaprvé, když se podíváme na skandály poslanců hnutí ANO a i často jejich různé korupční kauzy a jiné, které vyply na povrch, my na rozdíl od hnutí ANO a jiných stran nemáme ani jednoho obviněného poslance, ani jednoho vydaného. Takže jestli se někdo někdy nepovedl, tak je to celá řada příslušníků jiných stran. Ale takovýhle konspirátor má být... Ne, co se týče pana Kotena, prosím vás. Vždyť to je úplně celé uměle vytvořené. Potkává to všechny strany, které prosazují přímou demokracii v celé Evropě, tyhle ty antikampaně. A ukázalo se, že nejenom, že pan Koten nikdy nic špatného neudělal. Ano, oni totiž ty ostatní strany nesouhlasili s tím, byl odpor proti tomu, aby SPD mohlo zajišťovat bezpečnost občanů České republiky, protože my v bezpečnostním výboru je to pro nás důležité. My chceme, aby byla v České republice bezpečnost. Teď se podívejte, kam to dotáhla Babišová Sobotková vláda, jsou tady betonové zátarasy protiteroristické na Staroměstském náměstí a tak dále. To znamená... Ale máte pravdu, že média se do vás mnohdy pustí a snaží se vás prostřednictvím těchto lidí zesměšňovat. Já samozřejmě A pak se vždycky ukáže, že to není pravda. Oni pošpiní plivnou slinu a pak se vždycky časem ukáže, že to není pravda a tu skutečnou pravdu, ty důkazy už pak zveřejní. Ale my se bráníme na
sociálních sítích našich a tak dále. Protože a tady jsme dostali taky hezký prostor. A já jsem jenom chtěl jednu věc. Pan Koten je velice slušný člověk, který stejně jako já, vy a každý dává na Facebook třeba články někoho jiného, aby třeba sledoval reakce svých příznivců. A oni z toho začali hnedka vyvozovat, že tady říká něco o mikrovlnných troubách anebo nějaké nesmysly. Prosím vás, teď je to úplně směšné. Jo, tak víte, znáte novináře. Protože už neměli co najít na nás, tak tady vytahují nějakou troubu. Buďte trochu tolerantní. Je to úplně komické prostě, o čem se baví vlastně jiné politické strany, když se bavíme o bezpečnosti České republiky. Mě zajímalo, jak dlouho náš test mluvit současně vydrží. Myslím, že tak okolo 15. A když jste mi před chvílí o přestávce říkal, že vám mám skákat do řeči, tak já to dělám a teď mi říkáte, že to dělat nemám. No tak teď jsem to musel prozradit. Jen to dělejte. No tak vidíte, no, tak ty mi to říkáte. Já myslím, že diváci to oceňují. Já jsem si vzpomněl ještě na jednu mediální takovou kauzičku vašeho zaměstnance, kamaráda z poslanců, asistenta, nevím, který přišel v maskáči do sněmovny. Už jste mu vysvětlili, že to dress code ve sněmovní úplně prosím není. Vás. On prý ten chudák se z toho skoro zhroutil. Prosím vás, je to opět uměle vytvořená kauza, kdy jakási novinářka spojená s Kalouskou TOP 09 vyfotila jednoho našeho člena, který byl na školení asistentů v maskáči kalotech. Ale bylo to přeci jinak, on už to vysvětlil. On tam vezl poslaneckou asistentku jednoho našeho poslance z Moravy. Vůbec tam nechtěl jít a oni ho přemluvili naši lidi, když už tady seš, tak si tam pojď aspoň sednout, ať to vidíš. On tam vůbec neměl jít, ani tam nechtěl jít a přišel k tomu jako slepý k houslím. Není to ani poslanec, jak lživě psali média. Poslanec Bojko okamžitě zveřejnil fotku, že sedí na jiném místě. Opět ty mainstreamy média obelhali úplně, řekli jméno poslance našeho, který vůbec má jiný obličej a seděl úplně na jiném místě. A nikdo se ani neomluvil a to je opravdu úsměvné. Škodlivost mikrovlné trouby není zrovna mainstreamové téma. Protože ty český média opravdu, jako svoboda slova není svoboda lhát prostě. Oni by si to měli uvědomit, protože svoboda končí tam, kde omezujete svobodu někoho jiného a dokola zasypávat lidi lžema. A tady bych chtěl poděkovat televizi Barrandov samozřejmě, že tady je určitý prostor, aspoň vyváženě tyto věci vysvětlit. Dobře. Je to tedy tak, že kdo chce psa být, vždycky si ho najde a tyhle ty záminky jsou prostě záminkami jenom. No všimněte si to, proto já třeba v případě České televize zásadně chodím do přímých přenosů jenom, kde to nemůžou sestříhat, protože ty pořady typu 168 hodin a Reportéři ČT nebo teďka nejnověji Newsroom se jmenuje ten pořad. Že to snad není jo, možné. Ten Newsroom, ten je dobrý. Ale a vy ho máte rád, ten pořad Newsroom? No já na to teda nekoukám, ale vždycky, když tam o nás něco povídají, tak mi to přijde monitoringu a je to To jsou takový svazáci, kteří se ale snaží manipulativní. Dobře, a ještě vás ta Česká televize tak štve? Tak já mám Českou televizi samo o sobě, mě přeci nevadí. Já bych chtěl, kdyby to bylo seriózní veřejnoprávní médium, tak to je v každé vyspělé zemi. Ale ne, že si tam redaktoři zprivatizují pořady a špiní a pomlouvají někoho jenom protože ho nemají rádi, přitom jsou placeni z koncesionářských poplatků. To znamená, vzpomeňte si, jak informovali o Majdanu, o amerických volbách, kdy úplně zapomněli pozvat komentátory podporující Donalda Trumpa, mluvili jenom o Clintonové. Vždyť to je manipulace na druhou. Víte, já mám Českou televizi docela rád, protože tím, jak oni tu politiku dělají, jak dělají zpravodajství, jak dělají publicistiku, jak informují, tak nám otevřeli krásný prostor. A vy tam neustále pomlouvají i vás, to je jedině dobře, protože diváci to vidí a otevřeli nám krásný prostor a sledovanost našich politických pořadů je vysoká. Ale já jsem chtěl, všiml jsem si, že Václav Klaus starší vás pochválil, že jste pro něj skutečným politickým lídrem, tak to nejsou samé negace. Václav Klaus přece jenom je zkušený matador. Tak já jsem rád samozřejmě za každá kladná slova od jakéhokoliv člověka. Takže my máme s Václavem Klausem starším celou řadu zásadně odlišných názorů. Já jsem nesouhlasil ani s jeho amnestií, ani s jeho privatizací v 90. letech. Na druhou stranu má zajímavé názory, které jsou podobné jako moje názory třeba na Evropskou unii a na fungování Evropské unie. Ale tak jako tak je to samozřejmě. Jeho syn Václav Klaus mladší poslanec za ODS, ten otevřeně podpořil právě zmiňovaného poslance Kotena, když kandidoval na šéfa bezpečnostního výboru s tím, že vás označil jako normální hnutí, což za normální okolností, když jste demokraticky zvolené hnutí lidmi ve volbách, tak to je asi normální označení. Ale spustila se taková ta facebooková
inkvizice, ten lynč facebookový. Takže si kvůli vám Václav Klaus docela vytrpěl. Neuvažujete, že mu hodíte laso? To jsou právě ty fašizující tendence těchto multikulturalistů, probruselských politiků. No já se on v té ODS evidentně moc silnou pozici nemá, protože já jsem vám to chtěl vysvětlit. Já jsem vám to chtěl vysvětlit, protože my se dostáváme do fáze. My chceme demokracii, aby lidé mohli se demokraticky vyjadřovat, referenda, odvolatelnosti, přímou hmotnou odpovědnost politiků. A místo, aby se tedy všichni chtěli takové podobné věci, aby prostě politici byli kontrolováni a lidé se mohli více zapojit, tak tady tihleti, když někdo vyjádří svobodně názor, podívejte se, kam jsme to od toho roku 89 dopracovali, tak je prezekován, pomlouván, na něj pískáno. To znamená, Václav Klaus svobodně vyjádřil svůj názor, Václav Klaus mladší, a okamžitě se do něj ty pravdoláskařský média, to jsou ty Lidové noviny a ty Echa 24 a já nevím, co všechno, ty blogy, no, pustili se do něj a začali ho pomlouvat za to, že on vlastně, my jako SPD jsme hnutí, který má skoro 12 000 lidí. My jsme obrovský hnutí, jsme uspěli v krajských volbách, ve sněmovních. A jenom, že se někomu nelíbí program přímé demokracie a to, že jsme proti islámu, proti migraci, chceme bezpečnost a chceme spravedlnost pro obyčejný lidi, ne pro parazitující, těm to naopak chceme utnout, tak prostě jsme nepřátelé pro někoho, ale my se prostě nedáme, my budeme bojovat dál. A panu Václavu Klausovi mladšímu děkuju. Děkuju samozřejmě za tu dílčí statečnost, že nás taky podpořil, protože jestli je pro někoho normální Kalousková strana, tak pro mě ano, ale já si myslím, že přímá demokracie, to je ten demokratický návod. Víte, ale u těch médií, ty soukromá média, samozřejmě jejich vedení, šéfredaktoři mají právo rozhodnout, jak budou směřovány, jak bude personální složení těch redakcí, a ty zákazníci, to znamená čtenáři, to sami ocení, jestli buď to kupovat budou, nebo jasně, to kupovat no, nebudou. A podle zájmu těch čtenářů samozřejmě, nebo diváků, televizí, posluchačů v rozhlase, se samozřejmě potom poměřuje vliv toho média. U té České televize je to trošku jiné, protože těch 135 korun měsíčně lidé nemají žádnou možnost platit nebo neplatit. Oni to platit musí. Proto my navrhujeme zrušení koncesionářských poplatků i u Českého rozhlasu, u České televize. Chceme, aby Česká televize a Český rozhlas byly státní příspěvkové organizace. A tím pádem by konečně mohli zákona spadat pod kontrolu Nejvyššího kontrolního úřadu. A teď si vemte, my chceme zlevnění pro občany, zvýšení kontroly a odpolitizování, což dneska generální ředitele volí politicky jmenovaná rada. A podívejte se, jaká se strhla proti tomu debata. A prosím vás, ještě jednu větu. Já jsem řekl o Kalouské TOP 09, že je to normální strana. Ano, já ji uznávám jako stranu, která je v parlamentu, samozřejmě zásadně souhlasím s programem, to je pochopitelné. Jenom abych to dodal a s panem Kalouskem také. Pojďme opustit Českou televizi. Ono už je to u mě takové omleté. Tak zítra zase budeme populární, jak se to jmenuje ten pořád, ten Newsroom. Newsroom, už tam dělají nějaký manipulace zase. Zrovna dneska za mnou byl ten redaktor. Vy jste odmítl odpovědět, nebo já nevím přesně, jak to bylo, vy jste odmítl odpovědět na otázku k Rusku, že se z toho nenecháte zkoušet. Tak já vás toho zkusím vyzkoušet. Myslíte si, že prezident Zeman nás příliš směřuje k Rusku? Jaký by měl být náš tak Rusku a k sankcím Evropské unie? Prosím vás, já myslím, že ne. Já myslím, že prezident Zeman se přeci chtěl sejít i s Donaldem Trumpem, stejně jako já podpořil minulosti Donalda Trumpa, respektive já jsem ho podpořil, prezident Zeman ho také podpořil. Já říkám také, ta politika konfrontace, co předvádělo duo Obama Clinton, ta vedla k rozvratu severní Afriky, k migrační krizi, rozvrat Sýrie, rozvrat Iráku. A já prostě říkám, pojďme zkusit jinou politiku, to je politika SPD, politiku jednání a spolupráce. A to je přeci o to, jako malá středoevropská země, pro nás přeci musí být cíl mír v našem regionu. Mír ve světě. A ta konfrontační politika nejenom vysiluje ekonomicky, ale hlavně úplně selhala. Znova zdůrazňuji, výsledkem je ta migrační vlna. Znamená, jste příznivcem toho, aby sankce vůči Rusku byly zrušeny? No, je to nesmysl, ty sankce poškodily úplně všechny. A výsledek je, že Rusko vůbec neoslabili. Rusko se obrátilo na trhy v Číně, v Indii a jinde. A už Evropskou unii ani vlastně nepotřebuje. To znamená, bylo to krátkozraké. A mimochodem, nad Ruskem nikdo nikdy v historii nevyhrál. Ani Napoleon, ani Hitler, ani nikdo jiný. U Ruska, jak hodnotíte vyloučení ruských sportovců ze zimních olympijských her? Tak já do toho nevidím, ale jestli tam byl nějaký doping, no tak doping určitě do sportu v žádném případě nepatří, ale já jsem tu kauzu tedy neskoumal, ale já jsem jenom chtěl říct. Oni dospěli k názoru Mezinárodní olympijské
olympijský výběr dospěl k názoru, že je to státem organizovaná záležitost, že to není věc tak to by bylo špatně. Jednotlivce tak. A Rusové se samozřejmě brání. Faktem je to, že ruští sportovci tam mohou teď nějak sportovat pouze pod neutrální vlajkou. Prosím vás, jestli stát organizuje doping, já do toho nevidím do té kauzy, tak to je opravdu zavržení hodné. A jenom jsem chtěl říct, já nejsem ani pro ruský, ani pro čínský, ani pro americký, já jsem pro český. A jednat s Ruskem a s dalšími zeměmi, to by přeci měla být samozřejmost, protože bychom měli razit tu politiku spolupráce a jednání a nikoli konfrontace. Dobře. A to se snažíme mimochodem i v českém parlamentu. Dobře, pojďme od Ruska zpět domů. Vaše téma, odpovědnost politiků. Já jsem se na to ptal dnes prezidenta Zemana. V Praze spadla v Troji lávka a to je bylo několik zraněných, myslím, že dva lidé zranění těžce. Ta lávka byla velmi frekventovaná, takže můžeme být rádi, že těch zraněných nebylo více. Mě zaujala primátorka paní Krnáčová, která řekla, že by z toho někdo měl vyvodit politickou odpovědnost. Já vím, že nemůžete hodnotit, proč ta lávka spadla, kde udělal statik chybu, nebo zda nějaký kontrolní orgán pochybil. Ale když primátorka řekne, že by někdo měl vyvodit politickou odpovědnost, tak kdo jiný než primátorka? No tak pochopitelně jaký by to... Jaký je váš názor na tuhle konkrétní věc? Jak by tedy ta vaše odpovědnost politiků v této konkrétní kauze měla vypadat? No tak minimálně by to měl být ten, já do té kauzy až tak nevidím, kdo je třeba z politiků, třeba z radních na pražském magistrátu přímo odpovědný za tuto oblast. Protože si to měl pohlídat tak a měl zadat svým podřízeným, aby skutečně bylo postupováno řádně. Já do té kauzy znova říkám, nevidím. Kdy městský majetek tak to zhavaruje. A je tam jenom shodou okolností, nejsou mrtví. Mohli tam klidně být. Měl by odstoupit tedy primátor? Stalo by se to v zahraničí? To těžko posoudit, ale já právě si myslím, že tady je důležitý zavést ten institut té odvolatelnosti politiků, po které my voláme. Protože bychom tady tu otázku vůbec nemuseli řešit. Kdyby vláda, tato vláda, včetně Andreje Babiše, zamítla před třema rokama můj návrh zákona o přímé volbě a odvolatelnosti politiků. Kdyby to tady bylo, tak to nemusíme diskutovat a občané rozhodnou. Mě tohle to zajímá, protože vždycky ty politici říkají, že to zavinil někdo jiný. Ten konkrétní úředník v kauze OKD to byl znalec, tady to byl zase konkrétní úředník, který něco zanedbal. To já chápu. Zavinění, vina je něco jiného, ale odpovědnost, politická odpovědnost je jiná kategorie. A mně se zdá, že v Česku ta politická odpovědnost jakoby neexistovala, že existuje ano, jenom ta konkrétní pravdu. Vina. To znamená, v kauze OKD je vinen konkrétní znalec, ale odpovědnost nikdo nepřevzal. Máte absolutní... Na to se ptám na tomto konkrétním případě, ano, jak by to mělo probíhat. Máte absolutní pravdu a já už jsem vám odpověděl. Nejlepší je, kdybychom přijali náš zákon, my ho navrhneme ještě v prosinci znova v parlamentu, tak jsem zvědavý, jak Andrej Babiš se k tomu postaví, už nám ho zamítli před dvouma rokama nebo před třema. A my navrhneme znova odvolatelnost politiků a přímou hmotnou odpovědnost politiků, kteří jsou kdo v exekutivě. Kdo je odpovědný za kauzu litium? Odpovědný. Tak podle mého názoru má máslo na hlavě, jak ministr Brabec za hnutí ANO, jehož úředníci umožnili podmínky pro to, aby tam bylo vydána ta příslušná razítka. A následně samozřejmě ministr Havlíček za ČSSD, který to ještě akceleroval podepsáním toho memoranda. Takže je to hnutí ANO a ČSSD. My tu kauzu nenecháme usnout. Jako, teď na to přijde zase téma, protože my trváme na tom, aby veškerý zisk lithia šel do českého rozpočtu k českým občanům a aby těžbu prováděla státní firma, v tuto chvíli je to státní firma Diamo. Je to opravdu náběh na zlodějnu století. A jak říkám, byla u toho tato vláda, byla to vláda hnutí ANO, ČSSD, KDU, ČSL a z toho se prostě nevyvlíknou. Je to tak. My jsme tady zmínili, o víkendu vás čeká celostátní sjezd strany. Co budou hlavní body a které hosty čekáte? Ze zahraničí i z domova. To mě zajímá. Tak my zhodnotíme výsledek voleb a povolební jednání. Budeme se připravovat komunální a senátní volby. Vyjádříme se stanoviskem k volbě prezidenta. Hostem bude prezident. Pardon, budou se tam volit orgány strany? Ne, ty se volí až za rok, ale je to naše výroční konference. A co týče mezinárodní hostů, to bude teda celoevropská obrovská konference, která bude už nyní je středem zájmu mnoha evropských zemí.
Tu pořádáme 16. prosince v sobotu a tady budou kolegové z naší evropské frakce, kde naše SPD členem, přiletí Marine Le Pen, šéfka francouzské Front National, holandský politik Geert Wilders, předseda z holandské strany pro svobodu. Mimochodem jediný člověk v Evropě, na kterého islamisti uvalili takzvanou fatvu, vynesli nad ním rozsudek smrti a kdo z muslimů ho zavraží, tak jde automaticky do ráje. Podívejte se na to, co to je za lidi, to nejsou ani lidi. Zavraždí člověka a pak jí do ráje a on je na něj fatva. Chodí, je to můj kamarád, hermeticky obklopen holandskou státní ochránku, nemá vůbec žádný život, jenom protože pojmenoval zvěrstva, které to jsou dělají vyznavači islámu. Velká jména evropské politiky, tak uvidíme. No už se chystají demonstrace, už se chystají demonstrace proti naší konferenci neofašistů, levicových extrémistů a různých anarchistů. No, ale lidé mají právo se vyjádřit, tak no, jasně, buďte rádi. No, já jsem podobnou demonstraci zažil před 3 měsíci na naší konferenci v německém Koblenci a zabránili nám normálně vůbec vejít do těch konferenčních prostor, abychom mohli přednést projev. Takže to jsou fašizující tendence a to s demokracií opravdu nemá nic společného. Ale svoboda shromažďování je svoboda shromažďování. Jinak, prostě. Jinak ještě vám musím říct perličku. Víte, já mám trošku problém s tím, že když lidé chtějí proti něčemu protestovat, je označovat za fašizující tendence, tak ať protestují, máme svobodu. Ano, ale ať nám nebrání vyjádřit svůj názor. Protestování pohodě, ať si píší, co chtějí, v tom my bránit nechceme. Máme svobodu slova, tady můžete bránit, říkat, ale bránit, tak samozřejmě ale bránit, ale, ano, ale bránit nám v tom vyjádřit svůj názor. Jako, to samozřejmě pořádku není. Tak to je ta fašizující tendence, aby jsme si rozuměli. A jenom ještě v té konferenci jednu perličku, je to v souvislosti s pořadem Newsroom. My jsme totiž udělili akreditace jenom některým médiím. Ty, které píší korektně a nelžou o nás a nedělají antikampaně. A ten pan Rossi, což je redaktor pořadu Newsroom v České televizi, na to má peníze Česká televize. Přišel dneska se mnou dělat reportáž, proč prý nechceme udělit akreditaci některým médiím. A já jsem jim řekl, prosím vás, ale proč? Ale my si tam můžeme pozvat na konferenci, koho chceme. A oni by tam zase chtěli být, aby zesměšňovali prezidenta, aby lhali, aby překrucovali. To se není možné. No tak Newsroom, no. Tak já bych chtěl mít jejich starosti. Místo, aby měli pořádné pořady, tak opět jenom pomluvy, lži a manipulace. Ale že je to baví, přeci bychom měli mít dobrou atmosféru v České republice, mít tady hezké životy, měli bychom mít radost životu v České republice. A to je cílem SPD. Dovolte mi poslední otázku. Prosím, okomentujte mi krok amerického prezidenta, včerejší krok, kdy oficiálně uznal Jeruzalém jako hlavní město Izraele. Je to správně. Což je velký krok. Přiznejme si, že po okupaci východní části Jeruzaléma v roce 1967 západní státy nebo celý svět Jeruzalém odmítal uznat, prostě to tak bylo a teď se to stalo. My s tímto krokem souhlasíme a SPD plně podporuje tento krok prezidenta Donalda Trumpa, kdy uznal Jeruzalém jako hlavní město Izraele. A to bylo vše, co jsme mohli říct, náš čas vypršel. Děkuji. Děkuji vám za Mějte se krásně. Účast. Děkuji. Děkuji vám za účast a vaše odpovědi, energii, které jste tomu věnovali. Ale vaše energie je taky vysoká. Vážení diváci, děkuji vám za pozornost, kterou jste nám věnovali a těším se zase u příštího duelu Jaromíra Soukupa.